Dámy a pánové, Magdaleno, momentálně se nacházíme v nejvyšším bodě centra Ostravy, v Bolt Tower, která se nachází v dolní oblasti Vítkovice, což jsou takové naše ostravské Hradčany. Je vidět třeba gong, což je ta multifunkční hala, kde probíhá náš koncert. Tady dole je heligonka, kde probíhá koncert k výročí České televize v podání Jarka Nohavice a Jaroslava Vikrenta. A občas bývá vidět i vysílač v Hošťálkovicích, který je hodně důležitou součástí. To je pravda, jestli pak jste tam někdy byl. Já teda ne, ale vy ano. Já teda asi tisíckrát, protože tam to vlastně před těmi 60 lety na Silvestra všecko začalo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte na gala koncertu k 60. výročí zahájení vysílání Ostravského studia České televize. Přátelé, 60 let života televizního studia, to jsou stovky a tisíce vysílacích hodin, stovky a tisíce pořadů. A tak není divu, že sem tam některý upadne v zapomenutí, třeba už při závěrečných titulcích. No ale na některé člověk nezapomene celý život. Stačí slyšet tu znělku, prostě takhle vám to tady zacinká v té hlavě. Pokud jste v té úvodní orchestrálce odhalili některé ostravské pořady, tak jste je vlastně zařadili do takové kategorie nesmrtelných. No a já vám teď představím autora těch znělek a ještě mnoha dalších. Je to muž, který tady dnes večer bude řídit dva orchestry, jeden svůj vlastní a Janáčkův komorní. Boris Urbánek. Šedesát let vysílání, to je opravdu už několik generací zpěvaček, zpěváků a kapel, kteří začínali svou kariéru tady, v Ostravě. Téměř vždy u toho bylo právě ostravské televizní studio, které pomáhalo budoucím hvězdám stoupat vzhůru. No já jsem tak zkoumala v zákulisí a vlastně i oni, ty hvězdy, jsou rádi, že jsou tady dnes s námi. Těší se na vás. Ano, jsou tady s náma v Ostravě, tedy ve městě, o kterém Jaromír Nohavica zpívá, že září nad našimi hlavami jako černá hvězda. No prostě Ostrava si nás zase všecky přitáhla na chvilku. My jsme tady, no a vlastně můžeme začít. Můžeme. Jedna z těch zpěvaček, bez kterých si žádný Ostravák prostě nedovede představit koncert ostravských hvězd, měla zahajovat dnešní gala koncert. Ale přátelé, zdraví máme jenom jedno, takže v tuhle chvíli my můžeme popřát brzký návrat na koncertní pódia a vlastně si tak jakoby hudebně zaspomínat a připomenout si tady její hudební otisk. Věrná Ostravačka, Věra Špinarová. Moje první setkání s ostravskou televizí, tak mi bylo asi 15 let. A co mi zůstalo v paměti, tak takový písničkový pořád a o Žarmanicích, o Přehradě. A druhý den vyšel v ostravském večerníku jsem byla na titulce v plavkách. A moje mamka z toho dostala totální šok a stěžovala si v České televizi, že si si uvědomí, že nejsem plnoleta. Pro mě prostě být v Ostravě bylo ideální, protože tady bylo všecko. Televize, rozhlas, skvělí muzikanti, skvělé kapely. Prostě muzikou Ostrava žila. Takže pro mě nebyl žádný důvod odejít prostě z Ostravy pryč. A myslím si, že jsem udělala nejlepší tah v mém životě, že jsem zůstala v Ostravě. Moc mrzí, že tady není. Snad to vyjde příště.
A já teď konečně můžu pozvat zpěvačku, která je tu osobně přítomná a na kterou se všichni opravdu moc těšíme. A když řeknu tři kouzelná slůvka, tak ona přijde. Tak prosím. Přichází Marie Rotrová. Projdem spolu stovky cest a budem snídat světlo hvězd a čí si budem osud zlaný dát. Až budem vědět, co jsme zač, pak zaženeme rychle pláč a pak dlouho budem potají šeptat to, co holky šeptají. Lásko, nevymřeš popřes lici, lásko. Lásko, máš světlo po měsíci, lásko. Věčně buď se mnou, dám ti růže a teplo svojí bílý kůže. Zůstaň tu se mnou, noc už končí, nedovol nikdy, ať se loučí. Závoj bílý budu mít, až stichne hudba, bude klid, až zežloutnou i fotky svatební. Snad vedle mě budeš stát, abych se mohla rozesmát, a pak dlouho budem potají šeptat to, co holky šeptají. Nevymřeš popřes lici, lásko. Lásko, máš světlo po měsíci, lásko. Věčně buď se mnou, dám ti růže a teplo svojí bílý kůže. Zůstaň tu se mnou, noc už končí, nedovol nikdy, ať se loučí. Lásko, nevymřeš popřes lici, lásko. Lásko, máš světlo po měsíci, lásko. Tak na zdraví, oslavence. Tak na zdraví. Ať je ostravské studio. Ať se mu daří. A já budu pokračovat trošku nepatřičně, možná. Tak já se napiju. Já taky. Mohla byste prozradit, jak jste vlastně přišla k tomu svému příjmení Dítlova? Víte, ono to s tou historií ostravského studia trošku souvisí. No co souvisí? To prostě ostravská televize za to může. Za to všechno může, no. Ta nás svedla dohromady. Přivlíkli mě tady na ten hošťálkovický vysílač, vyzkoušeli mě, jestli umím něco říct mimo obraz, pak mě vyzkoušeli, jestli umím říct něco na obraz, no a tam jsem potom hlásila. No a do toho jsem z Prahy přicestoval jeden seriálový autor, který se provinil v mnoha směrech politicky v té době. No a byl vystřelen vyhnán tady k nám. A on tady vlastně začal dělat devítidělný seriál Dispečer, v němž zářil prostě ostravský herec Josef Kobr a mnoho dalších ostravských herců. Co vyvádíš? Podívej se na tu blondýnu, jak se na mě směje. A co vnoučata? Doma všechno zdrávo, že? Jo. No a pak vymyslel soutěž s
studio u Tří koníčků a on mě pozval na ten konkurs a začal mi vyprávět, o čem ta soutěž bude. A my jsme začali se bavit vlastně o té práci. On vás začal balit vlastně. No, ale taky mě bavil strašně. Tak to je ideální záležitost. No, úplně září oči, když vyprávíte. No tak protože Jaroslav byl opravdu jaksi člověk, který nenudil. Tvoje černá očka věrná. Čepicí kráčí naší ulicí, Michael se svou čepicí zázračnou, čepicí kráčí naší ulicí. Stojí auta lidi, jak podivný zon. Co si dá, mladý pán? Jednu hořkou. To bezmála bude už 45 let, když jsem přišel po škole jako do svého prvního angažmá do divadla Petra Bezruče v Ostravě a od tehdy Československé televize studio Ostrava jsem dostal neuvěřitelně krásné příležitosti hrát v seriálech, které se tady tehdy točily. Ty byly černobílí, točily se na film, klasický materiál. Ale už byli zvukoví, prosím vás, pro pamětníky, už byli skutečně zvukoví. A jako neznámý začínající herec jsem dostal ohromné příležitosti, které bych přál, aby ta ostravská televize nabízela mladým začínajícím hercům tady v Ostravě dál. Máš ještě všechny kosti? Příště se neper s chlapama. Michael je svou čepicí, prosláven a znám, krásná je a dám, ty nějakej dá. Dobrý večer. Ano, vám se to hezky tleská tady nahoře všem, co vás tak vidím, ale tady dole bude dneska večer horko, bude tady možná i docela krušno. Veselých historek z natáčení Hodiny pravdy, těch jsem už napovídal celou řadu, ale já se dovolím být trošičku maličko osobní. Já jsem začínal Hodinu pravdy, když mi bylo 50 let a protože se točila 10 let, tak jsem končil s Hodinou pravdy, když mě bylo 60, takže já o té 60ce ostravské něco vím. Bělorusko, a mě na tomhletom pořadu zaujalo nejenom takové to nadšení, to spojení těch rodin, když soutěžili. Ostatně byla tam vždycky nějaká ta cena, že jo? Ale i takové to nadšení nás, tohoto štábu. My jsme se strašně rádi scházeli do dneška, se strašně rádi vidíme a myslím si, že i tohleto spojení funguje, ale nejen to, mě nejvíc zaujalo takové to zapojení těch diváků, kteří se v tom prime timeu v sobotu scházeli
vždycky děti, rodiče, prarodiče. Ale nejenom, že se scházeli a líbilo se jim, psali nám, děkovali, ale že nám vlastně i nabízeli a posílali náměty třeba na další úkoly, na další soutěže. A my jsme ty úkoly zpracovávali a pak jsme je zase posílali dál těm soutěžícím. Takže tohleto spojení všech těchto složek, soutěžících, štábu a samozřejmě diváků, to si myslím, že bylo jedinečný a za to stojí poděkovat ostravské televizi. Yeah! Čů dědí děti, pro svou práci zaujetí, taková, taková, taková je rodina. Jaroslav Vikren skládá pro každý náš pořad o generacích novou původní písničku. Ta dnešní o hercích a pro herce se jmenuje Co ti nejvíc závidím. V sále už se zaslo, jen reflektory svítí. Komedie právě začíná. Krásná kolombína za ruku tě chytí. A pak ti vhodí růži do klína. Opona je krásná jenom z jedné strany. I ona má přece rup a líc. A ten kousek nebe je jen malovaný. A těch pár slov běžných umím taky říct. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí. Vrásky na tvém čele a rychle skryje šminka. Pěro tě přece nestárnou. Pak zvonek smíchu v sále najednou zacinká a tvoje oči omládnou. Opona je krásná jenom z jedné strany. I ona má přece rup a líc. A ten kousek nebe je jen malovaný. A těch pár slov pěšných umím taky říct. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí. Nevidí. Sále už se zaslo, jen reflektory svítí. Komedie právě začíná. Krásná kolumbína za ruku tě chytí a pak ti vhodí růži do klína. Opona je krásná jenom z jedné strany. Kdo ví ale přesně, kde má rup a líc? A ten kousek nebe, ač je malovaný, než to pravé nebe, modřejší je víc. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí. To, co ti nejvíc závidí, to lidské oko nevidí, nevidí. Ostravské Nové radnici mě vážou samé krásné vzpomínky. Já jsem tu zaprvé kdysi dávno, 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 přesně v kavárně pod věží se účastnila prvního ročníku soutěže Hledáme nové talenty a to bylo první kolo. Takže jsem poprvé veřejně vystoupila s malou kapelou. Potom po letech jsem se tam vrátila s divadelkem pod věží, s televizním pořadem, který jsme točili 5 nebo 6 roků. Potom po třetí jsem tam byla teď nedávno převzít medaili za kulturní přínos Ostravě. To mě na počátku 80. let pozvala paní Marie do divadelka pod věží. Já vím, že rád hraješ i na kytaru. Prosím tě, běž se připravit.
Já bych vám chtěla prozradit, že Jarek Nohavica si k některým svým textům píše i muziku a pak sám ty svoje písničky zpívá a dokonce už veřejně vystupuje, jezdí s kytarou po klubech. Ale dnešní písnička bude mít teda televizní premiéru. Láska je jak kafe mlýnek, všecko se mele. Šáhne do vzpomínek, teplo po těle. Tvoje vlasy havran utkal, moje včelí dech. Ty jsi řeka krásně prudká a já tichý břeh. Každý jsme jinačí, protože kde je voda, je i oheň. Když se nám to někdy rozkvačí, říkáme si, nebuď trdlo, jen si rychle vzpomeň. Každý jsme jinačí, protože kde je voda, je i oheň. Když se nám to někdy rozkvačí, říkáme si, jen si vzpomeň. Jak nás celý týden budili až odpolední zprávy v rádiu, jak jsem nadával, že než bych si dal to tvé léčo, to se radši zabiju, jak si se mnou prohrávala v kostkách 16 milionů ve zlatě, jak si chtěla ošetřit tu včelu a ta včela píchla tě. Láska je jak kafe mlýnek, všecko se mele. Sáhne do vzpomínek, teplo po těle. Tobě dali učit 30 dětí, já šel k lopatě. Chodím domů o půl třetí a ty po páté. Každý jsme jinačí, protože kde je voda, je i oheň, když se nám to někdy rozkvačí. Říkáme si, nebuď trdlo, jen si rychle vzpomeň, každý jsme jinačí, protože kde je voda, je i oheň, když se nám to někdy rozkvačí. Říkáme si, jen si vzpomeň. Jak jsem trnul ve skříni na kolejích, zda mě tam vrátná objeví, jak mi pak objevila, ale pane Nohavica, to jste vy. Jak jsme měli geniální plán, jak rozbít hernu u černé louky, jak jsme šili z plyše super extra unikátní klobouky, jak jsme se hádali o voloviny a zkoumali, z čí to bylo viny a potom nevěděli, o jsme se vlastně přeli. A lehali a běhali a spali, ale i nespali a tulili se, zubili se, ruku v ruce vedle sebe. Láska je kafe mlýnek, šáhne ti do vzpomínek, všecko se mele, teplo jde po těle. Láska je kafe mlýnek, šáhne do vzpomínek, všechno se mele, teplo jde po těle. Láska je kafe mlýnek, šáhne do vzpomínek, všechno se mele. Tak zpívanky vznikly vlastně proto, že jsem měla malé děti a já jsem přesvědčena o tom, že když se dětem zpívají lidové písničky, takže se ta jejich hudební vnímavost, všechno, že se to nějak rozvíjí. Ku podivu, když se to vysílalo a dost dlouho se vysílali a točili jsme ty zpívanky, tak dokonce chodili i dopisy z Polska, jestli bychom to nemohli udělat i pro Poláky. A na Slovensku to bylo velice oblíbené, no u nás taky oblíbené. Sedaj, sedaj do kočára, já tobě kážu. Proč si myslím, že by se televize měla věnovat této lidové kultuře? No, protože to jsme my, vlastně odtamtud pocházíme. Já když slyším písničky, když vidím kroje, tak prostě to jsou moji, můj děda, praděda a tak dále, takže já tady slyším a cítím, a nejenom já, prostě najednou si uvědomujeme svoje kořeny, že vlastně tady patříme a že kdybychom se přestěhovali, tak si to musíme vzít sebou, abychom byli my. To samo zima, panenko, musí tě roznes. Viděla jsem život, zatím jenom z rychlíku, co nikde nestaví, a když tak se zvyku. Oči mám do kořán, od rána do noci, ať dělám, co dělám, není mi pomoci. Viděla jsem život, zatím jenom z rychlíku, až mi jednou zastaví, sednu si k rybníku. A nechám běžet čas
ať syn utíká, já čekám na rybku z našeho rybníka. Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání a čtení knížek schovaných na šťastné chvíle před spaním, mít 365 dnů štědrých každý rok. Viděl jsem život zatím jenom z rychlíku, často mi chutná jak listy šťovíku, ať dělám, co dělám, od rána do noci, boty si prochodím, není mi pomoci. Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání a čtení knížek schovaných na šťastné chvíle před spaní. 65 už štědrý každý rok. Mít 365 dnů štědrých každý rok. Rybičko zlatá, přeju si. A teď mám takovou milou povinnost připomenout vám jednoho zpěváka, o kterém si myslím, že má jeden z nejzářivějších hlasů české populární hudby. Bohužel už se na nás dívá z hudebního nebe, takže dámy a pánové, Pavel Novák. Tak rád, ach tak rád, že zas vidím rodný dům. Uprostřed luk, krásných luk, které trávou voní. O nich sním a dýchám vůni stromů. Tak rád se vracím domů zpět a před. Já vím, vím, že jen sním. Přesto rád zpět se vracím zase tam, kde se ztrácím prázdným snům. A přec já vím, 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 že sním. Vzpomínky váčím dál, neblahý pár půl. Tě stále mám rád, pod kůží hloub. Než se může zdát,
vzdaných snů. Krásná jak dřív jsi se mnou dál, jen v krajině snů. Vzpomínky vláčím dál, neblahý pár půd. Tě stále mám rád, pod kůží má, než se může zdát. Jen v krajině snů. Stále mám rád, pod kůží hloub tě mám, než se může zdát. Tímhletím studiem, které se jmenuje S1, Českého rozhlasu Ostrava, opravdu procházela, rodila se historie populární hudby. Ostravské, především samozřejmě. Takže jména jako Karel Kryl, Věrka Špinarová, Hanka Zagorová, Marie Rotrová. Tady opravdu jako mladíce začínali, ty zdi to zažili. A co mě na té době asi nejvíc bavilo, i když ta doba nebyla zase až tak zábavná, tak napsala se písnička. Všichni měli kolem sebe bezvadné muzikanty, všichni zpěváci, ať už vzpomenu Vláďu Figara, Jirku Urbánka, Mirka Večeřu, Richarda Kovalčíka, spoustu dalších, Richarda Kročka. Tak se ta písnička nahrála. Třeba už večer se pustila v rádiu, což je neuvěřitelná věc a staly se z nich hity. No a potom už ta Česká televize měla v podstatě ustláno, takže už věděla, že tohle je slavná písnička, zpívají ta interpretka a už ji vzali do vysílání a už se to pomalinku začalo krásně spojovat. Ivo Pavlík. Děkuji. V 50., 60., 70. i 80. letech tuto hudební scénu spoluutvářel a formoval ji. Mě formuje dodnes. Nejme si dobře.
Dámy a pánové, pan Ivo Pavlík. Na jeviště přišel teenager. A já vám prozradím ještě jednu věc. Já když jsem zpívala s kapelou Supernova, kterou pro mě vytvořil, tak Ivoš, aby nám nekazil věkový průměr, tak s náma nehrál nikdy na jevišti a vždycky byl mezi lidma u zvukového pultu. Takže dneska je to vlastně pro nás a pro mě a pro Ivoše velká premiéra, protože on s náma stojí na jevišti. Tak jdeme na to, já jsem já. Můj vztah k Ostravě je více než niterný. Já jsem tady v roce 43 zahájil svoji školní docházku. 43, čili to bylo ještě za protektorátu, těžké doby. Tatínek můj nastoupil tady totiž do opery jako baritón a tak samozřejmě jsem dostával i malé dětské role. Nicméně samozřejmě moje nejkrásnější vzpomínky jsou na téměř 13 roků s pořadem Neváj a toč. Pak mi to řekli. To byla paní Lendlová s Ivánkem ještě k počárku. Ukázalo se, že to je zatím jediný pořad ostravské televize, který vyhrál ty. Začínali jsme, že jsme byli třetí, jen jsme se objevili. Pak najednou za rok jsme byli druzí a já jsem říkal, kluci, neměli bychom trošku nějak přibrzdit. No, ne, a lup, ano, byli jsme první. Hurá.
Děkuju. Já jsem Ostravě vděčný za to, že jsem si mohl splnit různé sny a přání, především v pořadu Kavárnička dříve narozených, který jsem tady dělal celých 10 let a do kterého jsme si zvali a já jsem mohl zpovídat takové hvězdy 30. 40. let filmové, stars, Hanu Vítovou, Zitu Kabátovou, Járu Kohouta, Ljubu Hermanovou, Svatopluka Beneše. To byla jedna věc. Druhá, že jsem tady poznal a mohl jsem zpovídat legendy ostravské zábavy Josefa Kobra nebo Vladimíra Brázdu. Jsem rád, vážení a milí, že několik nejbližších okamžiků můžeme prožít společně. Vy, můj bílý klavír, jeho melodie a moji přátelé. Určitě je všechny dobře znáte. Ženy, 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 ženy a studiu dnešného pohlaví. Ty ženy, tyhle ženy. A ty ženy, tyhle ženy. A tě jak se pohádá. Myslím si, že není mnoho těch, kteří pamatují autentické začátky ostravského televizního studia. Troufám si říct, že právě mezi takové žijící pamětníky patřím, protože já jsem skutečně, co by dítě, působil v tehdy dynamicky se jaksi rozvíjící ostravské televizi a to jenom díky tomu, že já jsem byl takzvané herecké dítě, můj tatínek byl hercem ostravského divadla Jiřího Mirona a tak to prostě v těch divadlech je, že ty děti komparzujou v různých představeních a prakticky každý skoro operetní představení, můj táta byl v operetě, začíná tím, že na náměstí se poflakujou nějaký děti. To jsem byl já se svými kamarády, ale asi jsem, nějak mi to šlo víc, možná než těm ostatním, už jsem pak dostával větší úkoly, tu jsem řekl větičku, pozor, už jedou, nebo takovýho. A tím, že jsem byl tak jako osvědčený z toho divadla, tak mě velmi rychle začali zvát do ostravské televize a tam já jsem působil, ale opravdu v kdečem. Já mám skoro pocit, že tenkrát jsem měl víc kšeftů, než mám dneska, ale musím říct, že tím, že jsem to prostředí jako dítě, já byl v Ostravě všude 4 roky, ale to bylo zrychlené dětství, že jsem to prostředí viděl ty kamery, režisér, a tak mě to nějakým způsobem oslnilo. Já jsem se možná díky této ostravské televizi nakonec dal na dráhu televizní, na které, jak vidno, se trvávám dodnes. V archivu ostravské televize už zaručeně nic z toho, co já jsem tam dělal, zaznamenáno není, ale jestli tam je něco alespoň s mým tatínkem, tak to prosím vás vyhrabejte a pusťte to. Pomněte, přátelé, když jsme tu chvíli jen a celý ten život je krátký sen. Zmílená v životě neplatí, do zvyšká ten štěstí ztratí. Co nedá mi spát. Já
Tato krásná budova tady za mnou je studio Ostravského rozhlasu, kde jsem kdysi pracoval jako redaktor a připravoval různé programy, včetně rozhlasového Krajánka. Protože ten program se líbil tehdejšímu dramaturgovi Ostravské televize Milanu Švihálkovi, tak jsme ho přenesli do televize jako televizního Krajánka, kam jsme zvali různé zajímavé hosty, například včetně Karla Kryla, který v tomto rozhlase natočil mnoho svých protest songů, které vyšly potom na LPčku Bratříčku Zavírej vrátka. Mosatná včelka od vlhku tlaka rezavý kver, můj brach a 100 let stará špína a děsně velká bílá oblaka. Rezavý kver, můj brach a 100 let stará špína a děsně velká bílá oblaka. A ty jsi dnes už vlastně slavným mladým mužem, to slyšíš rád, že, Karle? No, slavný. Moc slavný nejsem. Když člověk přijde na koncert, tak mi ta paní říká, jako chlapečku, máš lísteček. Jako tobě, jo? Mně, no. No to já myslím, že je docela tak sympatická, ne? No takže asi moc slavný nejsem. Moriturite salutant, moriturite salutant. Přátelé, myslím, že tahle naprosto unikátní sekvence s Karlem Krylem těsně před jeho emigrací svědčí o jisté prozíravosti a řekla bych i odvaze tehdejších ostravských televizáků. Tak my naštěstí takovouhle odvahu dnes prokazovat už nemusíme, aspoň doufám. To je pravda. Ale šanci zahrát mladým a talentovaným, to bychom mohli dát. Vyrůstali stejně jako Karel Kryl v nedalekém Novém Jičíně. Ano. A stejně jako Karel Kryl, ano, mají namířeno za kopečky. Chtějí zdrhnout. Ale ne za svobodou, jako Karel Kryl, ale za slávou. Zahraj teďka písničku s takovou přímou sugestivní otázkou, kde jsi teď, where are you now? A tu posílají Karel Kryl. Light and love. When all the lights are red.
Děkuji moc. Lvy bez zbraní byl jeden z nejhezčích pořadů, které jsem za svá televizní léta kdy dělal. Jednak protože měl obrovskou sledovanost a velmi pozitivní reakce diváků. A hlavně protože se tam sešla parta báječných lidí spojených tím, že měli rádi přírodu. Nezapomenu třeba na dopis Jana Wericha, který poslal do redakce Ostravské televize, ve kterém doslova stálo: vážení, já hluboce smekám před vašimi lovy bez zbraní. Tady se nacházíme u Hájenky Velký Lipový, kde se točil seriál Přátel zemnou dolí. No, strávil jsem tady 2 roky prací pro Českou televizi Ostrava. Tak je to 38 let od té doby, takže už je to samozřejmě míň. Je to před 50 kily, jak já říkám. Nejvíc mi zůstalo v hlavě asi vzpomínky na Vlada Millera, na štáb a na lidi, kteří na tom seriálu pracovali. Necháš toho? To ti ta studánka udělala, že jí chceš ničit. Víš o tom, že tady pramení nejlepší voda z celého okolí? Sám si mi minulý týden čistil a podívej se na ně, jak vypadá. Mám pocit, že se ten seriál celkem povedl a být v podstatě považovan za součást určité legendy, to mě těší. Chodí rumcaj po lese, usmívá se lelky zvíra, hlídá cesty veverek, jezevce i netopíra. Písek se toulá taky, hledá mezi stromy mraky, je docela na konci v temném lese Řáholci. Je docela na konci v temném lese Řáholci. Muzika bez kapelníka má za sebou nejen úspěchy doma, ale také v zahraničí. A dlužno říct, že nabídky ze všech stran se jen sypou. Je ku podivu, že se tak výrazně prosadili právě v době beatu a popsongu, což svědčí o tom, že zcela zbytečně a neprávem opomíníme dobrou českou muziku, která vždycky slavila ve světě veliké úspěchy. My jsme teďka přišli uvést chlapíka, který začínal v Ostravě v big beatových kapelách. Ale potom v 80. letech udělal cosi, za což já ho strašně obdivuju. On totiž sebral odvahu, nebo možná drzost, možná obojí, odvahu i drzost. A z toho našeho vysmívaného dialektu udělal fenomén jak cip. Jo? Jo, po celé republice každý, i všichni Pražáci, chtěli mluvit jak Ostraváci. Pavel Dobeš. Já jsem rád Blažka jak svojho synka. Z jedného hrnka jsme kafe pili, vymetli jsme kina, takoví jsme byli, a žádnou srandu jsme neskazili. Suha Praha kašel, kdyby z farad kajšel, tak vždycky trpí pajšel, to každý hávěž ví. Už vylezli jsme z dňury, shodili mundury a kvůli fyskultury jsme tu ruch odnikli. Prnul jsem se příkladem, bo se mě tušil, že se bude losovat, aby přehled byl. Kdo s kým zrobí dvojicu, aby v červencovým hejcu z Vítkovic na Ostravicu do cíla dorazil. Tiger vypsal ceny, 2 kože z hyeny, aby mohl být odměněný ten nejzdatnější tým. Nevím, jak to přijde, štěstí stalo, kaj si indě, nechalo mě pokrk v brindě, jestli uhodně těžkým. Poživo já lupeňa, mladého kluka, vytáhnula moja ruka přímo z klobuka. Pozdravil tu mě mátě, mám tenisky od bátě, od teplaku měl gatě, latu na latě.
startu hned jak blíze, dostal se do krize, prý ponožka ho hryze a od hladu je mu dlo. Nic nebylo z té tury, bo nás předjížďali fury, šlapali po ním kury, no hrozné divadlo. Jela kolem sanitka a už se hrnul k ní, jestli pomoc potřebuješ, jenom si řekni. Nabral jsem vzduch do ňader a kopnul ho do hader, řec si přidej jízde zaber, bo jsme poslední. Brzo rezignoval, už jsem ho neprovokoval, psychicky než ten kroval, k rychlosti větší stejně, noha míně nohu. A tak se modlím Bohu, to jako bezpartijní mohu, ale nic to neřeší. Poslední eso jsem, ale v kapsi měl, sám jsem o něm do včilejška ani nevěděl. Byl jsem tak smířený s tím, že pozbuděme ceny, ty kožuchy zhyjeny, že jsem si nespomněl. Dal jsem mu chleba a kus špeku a ze samého vsteku jsem žuchlal jenom veku. No co jsem měl robiť, taky peníze těžko hledat, co jde ráno bez oběda, ani plán se podle změda musí se překročit. Na šachtě jsou také romské zákony, že jak není špeku, tak nesu vykony. Aha, kdyby jsem byl dajný, hned jak jsme vyšli z lajny, mohl jsem ten cizokrajný kožuch dneska ponosit. To je jiná muzika, děkuju. Vám taky děkuju. Je mi velkou ctí a národním svátkem, že můžu uvést další kapelu, kterou mám velice rád. Sám je to Kamarád vedle kamaráda. Jinak bych to řekl, mezi hlavní ostravské atributy patří skupina Buty. Na Buty tedy tolik neriskuje a drží se spíše takových prověřenějších schémat, ale tato naplňuje zase s velikým přehledem. Je to kapela jistě talentovaná a řekl bych, že jí tedy hrozí takové jediné nebezpečí, a to sice, aby se její tvorba nestala až příliš prázdnou nebo bezobsažnou. Čili já myslím, že můžeme skupině Buty popřát další úspěchy a snad i trochu víc odvahy. Děkujeme moc pěkně. Je mi velikou ctí, že můžu za naši kapelu pogratulovat ostravskému televiznímu studiu k 60. výročí. Podle mě je zázrak, že to ještě funguje. Na to, jak je to složitá organizace, že? Naše miniaturní zločinecká organizace působí teprve 30 let, letos to je 30 let, a už nám to začíná skřípat, mě teda hlavně v krku, ale i tak jako celkově nějak už to začíná skřípat. No. My jsme před 25 lety zrovna v ostravském televizním studiu natočili videoklip jedné písničce, režíroval nám to Martin Rek, a dneska máme tu čest, teda, že se k tomu vrátíme. Taky letí, druhá brána,
nespěchají, šetří síly, ještě dlouho poletí vzduchem. Letí rámy, letí, letí, nepotí se, vzduch je chladí, letí dlouho všechny spolu, jedna brána jako druhá. Na chvíli se vystřídají, první rána už se cítí, unavená, unavená, tak se schová nakonec hejna. Letí, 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 vrrr, letí, letí, letí. Sednou si a budou klidně spát. Stopa divadla Sklep v historii ostravského studia sahá někdy do roku 90, kdy ostravské studio jako první z českých a slovenských studií si našlo cestu k divadlu Sklep a natočilo záznam první besídky v kulturním domě Jeremenko. Pak následoval stylizovaný záznam divadelního představení Míč aneb Vlasta vypravuje, čili bavíme se po práci. Snažili jsme se být tak aktuální, jak jen to bylo možné. A jestliže nás skutečnost přeci jenom někdy předhonila, nemějte nám to za zlé. Považujte to spíš za skvělý důkaz. O tempu života u nás. Záznam představení Mlýny našel své místo v silvestrovském pořadu, stejně jako Bohouš, který vlastně nakonec nesnět chleba, tak nevím, prostě to asi lidi mají rádi jako toho Bohouše. No, otevři to. Jen okoštuju. Hapňový játra. To je dost. I do druhé. Aby mozek nekulhal. I do té třetí. Já už to nalejvej. Šumná města vznikla v hlavě Radovana Lipuse s tím, že to bude jeden pořad, který bude o industriální a prvorepublikové architektuře Ostravy. Ano, ano. Nová radnice, inženýr Fischer, architekt Kolář, stavitel Rubí, 1930. To sedí. A nikdo to nečekal a najednou se to rozběhlo do té podoby 66 dílů. Richarde, vy jste muzikant, herec a moderátor. Co vy jste vlastně v ostravské televizi nejvíc použil z těchto tří profesí? Já jsem vlastně nejvíc použil to, kterou mám nejméně rád a kterou už vlastně nepoužívám. A to, aha, je ta moderátorská profese. Aj, aj. Ta herecká, tak tady to jsem těch příležitostí tady moc nedostal. To byly opravdu takové malinké věcičky. Hrál jsem třeba v podstatě mrtvolu v Sametových vrazích, kde mě rychle odstřelili, zavalili do pletiva a hodili jako jednu z obětí do Orlické přehrady. Zbraně a drogy jsem nikdy nedělal, je to moc riskantní. A jednu krásnou věc jsem tady dělal, filmovou věc Comeback,
což bylo o takovém zkrachovalém muzikantovi a to je věc, na kterou vzpomínám teda do dneška. Dobrý. Máte se? Já dobře. Co se týče moderátorství, no tak to jsem tady 12 let, šel jsem na konkurs jako vy a 12 let jsem tady se svým kolegou moderoval Medúzu. A to jste dělal rád? To jsem dělal rád. Jo. To jsem dělal rád, ale vlastně tím jsem dostal tu nálepku toho moderátora. Uh-huh. Já jsem to vlastně opustil hned po tom, uh-huh, co skončila Medúza. Mě to bavilo v té partě s tím Alešem, uh-huh, prostě s těma lidma, bylo to s tou muzikou, tak to bylo prima. Co to tady vyvádíš, Aleši? Ahoj, ne 1. června, den dětí. A tak jsem se rozhodl, že ho oslavím tím, že se vrátím zpátky do dětských let. Sleduj! No a co se týče hudby, tak vlastně jsme tady dostali s kapelou naši první příležitost. To bylo v pořadu Sešli se, což byla hrůza pro nás, protože nám to tehdy ještě moc nešlo. Aha. Ještě nám to moc nehrálo, ale byla to velká příležitost, takže jsme samozřejmě šli. Ale nedávno jsme naopak tady natočili jiný ostravský hudební pořad, ten se jmenoval Kombo a ten jsme točili tady v aréně, kterou jsme dvakrát vyprodali. A počkejte, ta aréna, to býval... Ano, to byl Palác kultury. Nebo... No počkejte, tam já jsem uváděla před lety, asi v 89. roce, československou mis, kterou probudil k životu Miloš Zapletal. Vážení přátelé, porota vynesla svoje poslední rozhodnutí. Já jsem zhruba před 30 lety dostal nabídku od tehdy vzniklého Paláce kultury a sportu Vítkovice, abych dělal externího dramaturga. Mým úkolem bylo vymýšlet a realizovat velké programy pro velké auditorium. Tady tehdy bylo pro 16 000 lidí. Koruna na hlavě mis. Například mis České republiky, to tehdy jsme oživili vlastně, protože předtím 20 let byla mis zakázaná u nás, tak se nám to podařilo. Díky také Ostravě, to vysílala ostravská televize, ale prvním úplně premiérovým programem bylo Gala divadelko. Tehdy bylo výročí divadelka Podvěží a udělali jsme takové velké divadlo Podvěží, nebo v hale spíš, které uváděla samozřejmě Marie Rotrová, ale s ní také Jirka Lábus a Olda Kaiser, který tehdy vystoupil v úžasné scéně v parodii na tehdy slavný film Miloše Formana Amadeus, takže tam předváděl Olda Kaiser Mozarta. Dneska k nám na návštěvu přišla nadějná zpěvačka, odvážná školačka Eva Farná. Ahoj. Ahoj. A nebo češť? Češť. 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 Tak Eva Farná už dávno není školačka, že jo? Vyrostla s ní hezká holka. Holka, která udělala díru do světa nejen v Čechách, ale taky v Polsku. A protože každá pořádná estráda má mít zahraničního hosta, tak my ho vlastně máme taky. Přichází Eva Farná. Zachować w kolejce do spełnienia, czekając na
krabenčku na stále mě je sníh. Proč ten song patří všem, co mají potíže s figurou. Já jmenuju se Tučný a postavu mám vidulou. Ten náš seriál byl úspěšný, já se domnívám ex post, že vlastně přinesl něco úplně nového. Tehda jsme tomu říkali, že to je vlastně první publicistický pořad, no a dneska to, myslím, pokřtili jinak jako lifestyle. Československo má zhruba 15 milionů obyvatel. Z těchto 15 milionů 5 milionů trpí obezitou. Domnívám se, že to nebylo nutně zpracované. Měl jsem velmi atraktivní spolubojovnici Aničku, která měla krásné dlouhé nohy. A kdyby to bylo nudně zpracované, že bychom přišli, já se posadil za stůl a říkal, tučné maso má tolik a tolik kalorii, tolik mám chleba, tolik mám máslo, tak by se lidé na to lidově řečeno vykašlali. Všechny kontaminované klobásy okamžitě sem, ano? No to snad ne. Já jsem vám to říkal, já jsem vás na to upozorňoval. Takže točíme doktora Martina. Jitka hraje takovou femme fatale toho doktora. Neustále mě pronásleduje v myšlenkách i ve skutečnosti. A já pronásleduju ji, jenom se neumím pořádně vymáčknout. Je to tak? Je to tak a je to, chci říct, že to je tak velmi, tak vlídné, milé, laskavé. A s tím laskavým humorem, že chápu, ten divácký ohlas je velký a já ho chápu, protože v dnešní době se dívat na něco laskavého je zážitek. Ježišmarja, tak už něco řekni. Já tedy... A máme zase doktora? Jo! Jo! Přátelé, čeká vás píseň o lásce. Přímo osudové. Láska je jako chřipka, vlítne vám do života kdykoliv a kdekoliv. Na ulici, v metru, na koncertě, ve studiu. Dokonce i v ostravském televizním studiu. Něco o tom vím. Píseň Ty a já o své lásce osudové vám teď přichází zaspívat Richard Krajčo. Blištivých měst, v nich milion dveří. A za nimi labirinty cest, co mě lákají dál. A nad tím vším ještě víc hvězd, chceš, ať mě střeží. Abych se nestratil, abych se nenachytal. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak doufám,
co mě i tebe tak mrazí. Nejsou jen třetečky na konci frází. Znám 100 000 scénářů, v nich 100 000 rolí. A uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát, je to ta, co si vepsala do snářů, ta, co nás pojí, co se každý den stává a večer jdu spát. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen třetečky na konci frází. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen třetečky na konci frází. Nikolaos Grigoriadis. Děkujeme. To svoje první televizní hlášení si pamatuju přesně po celých 60 let. Začínali jsme velice skromně. Později jsem se dověděla, že to bylo hlášení pro 4 majitele televizorů a několik náhodných chodců, kteří šli noční nebo večerní Ostravou. Kolem modního domu Ostravice a za výlohou tam byl televizor. No, takže tak to začínalo. A můj muž František Mudra, dlouholetý režisér Ostravské televize, mě tenkrát řekl, přijdou další hlasatelé, moderátoři, reportéři, všichni se to naučí. Naučili. Takže, milí kolegové, já vám přeji, ať se vám ve vaší velmi zajímavé práci daří, ať jste zdraví a mějte se dobře.
všem. Děkujeme všem. Fantastický publikum, opravdu bezvadný. Loučí se s vámi ostravské hudební nebe.